tomto rychlém a snadném videonávodu vám ukážu, jak si vytvořit roztomilý háčkovaný přívěsek ve tvaru housenky. Tento projekt je ideální pro začátečníky i zkušené háčkaře, kteří hledají rychlou a zábavnou inspiraci. Přívěsek můžete použít jako klíčenku, ozdobu na batoh nebo dárek pro své blízké. Sledujte krok za krokem a během pár minut budete mít svou vlastní housenku hotovou. Pokud se vám návod líbil, nezapomeňte se přihlásit k odběru kanálu pro další inspirace a návody. Uháčkujeme řetízek z 35 uček a uzavřeme v smyčku. Dále pokračujeme 25 oky řetízku. Do každého řetízkového oka uháčkujeme 3 dlouhé sloupky.
Srovnáme kroucené tělíčko a uvážeme mašličku. Navlečeme hlavičku. Do magického kroužku vháčkujeme 6 lístků, stáhneme, navlečeme na hlavičku a upevníme.